Tohle káně se snaží zastrašit mnohem většího dravce, který se právě objevil v jeho revíru. Už podruhé během jednoho roku usedla mladá samice orla skalního na vrcholi stromů v Beskydech. Poprvé to bylo loni v srpnu se skupinou orlých mláďat. Tak ono je to vidět trošku, že to křídlo, že jí tam chybí nějaké ty letky, ale snad to bude dobré, no. Uvidíme. V listopadu postřelil orlici neznámý lovec a zimu proto musela přečkat ve voliéře. Už před 100 lety lidé v českých zemích orla skalního úplně vyhubili. A Česko je teď poslední zemí Evropy, kde tento královský dravec nehnízdí ve volné přírodě. Ochránci přírody z Bartošovic, nedaleko Nového Jičína, proto začali mláďata orlů do krajiny vracet. Člověk však znovu zaútočil. Postřelenou orlici se podařilo najít jen díky vysílačce, připevněné na jejím těle. Během zimy ve voliéře v Bartošovicích orlice vysílačku nepotřebovala, ale teď ji před vypuštěním dostala znovu. Téměř všechna ustřelená pera na pravém křídle dorostla, takže pták je zase schopen létat a lovit. Vedoucí projektu Petr Orel říká, že půl roku v zajetí by úspěšnému návratu divokého dravce nemělo zabránit. Samozřejmě vyspohodlněná, došlo určitě u nějaké atrofii svalstva, ale tím, že ten pták už byl jednou venku, tak se s tím dost rychle, to už mám zkušenosti vyrovná. Jako. Kdyby tak bylo od mládí, jo, že by nebyla venku, tak už by byla v podstatě pro ten život v přírodě ztracena. Orlice jménem Anča se na svobodu vrátila v místě, kde ji loni v létě lidé poprvé vypustili. Od té doby považuje tuto lokalitu za své loviště a velmi rychle by si tu na život ve volné přírodě měla zvyknout. Teď je ještě nakrmená z voliéry, během několika dnů však znovu začne lovit. Teď se tady rozkouká, protože to tady zná, že jo, protože se tu až vlastně do toho listopadu 2006 pohybovala v tomto terénu, takže to tu zná a samozřejmě bude se snažit vrátit a začlenit do té přírody. Asi 10 minut po vypuštění zůstala orlice na dohled a bylo možné ji dobře pozorovat. Potom však zmizela za stromy. Můžeme zkusit si ji chytnout. Možná odlétla hledat tři další orly, kteří přečkali zimu bez problémů. Také oni mají vysílačky, aby si je lidé mohli pohlídat.